české zprávy. Obézních dětí přibývá. V Česku dramaticky roste počet obézních dětí. Jedna z příčin je i období covidu, kdy některé děti velmi omezily fyzickou aktivitu a změnily stravovací návyky. Nejhorší situace je u dětí mezi 11 a 13 lety. V roce 1991 byla v Česku 3% obézních dětí, ale v roce 2021 už to bylo víc než 16%. Lékaři ve svých ordinacích vidí dětské pacienty s těžkým metabolickým syndromem, jejich orgány jsou obalené tukem. Pokud tito školáci radikálně nezmění svůj životní styl a svou váhu nesníží, budou mít už za 20 let opravdu vážné zdravotní problémy.